Ve světle toho, jakým způsobem například postupuje Maďarsko ve vztahu k válce na Ukrajině, teď tedy nově po změně vlády určité obavy taky o postoje Slovenska. Měla by podle vás Evropská unie měnit ty zakládající smlouvy? Mělo by se nějakým způsobem omezit použití práva veta? Já se vrátím 20 let nazpátek. To, co jsem tehdy obdivoval na evropských lídrech, byla odvaha a vědomí odpovědnosti, historické odpovědnosti za kontinent a obrovská snaha o to pomoci v solidaritě těm, kteří jsou na tom mizerně nebo špatně a potřebují pomoci. Tuhle odvahu, tuhle vizi, já myslím, že bychom měli požadovat i dnes. A pokud se budeme bavit jenom o tom, co je potřeba změnit, nebo jestli nám to umožňují smlouvy, tak se budeme pohybovat v začarovaném kruhu. Ty smlouvy vznikaly v nějaké historické době. A ty vznikaly například v době míru, kdy Rusko neválčilo v tomto rozsahu proti Ukrajině s cílem nejenom Ukrajinu zničit a vymazat z mapy, ale dokonce povalit celý evropský projekt na záda. Když čteme to, co říká Lavrov, když čteme to, co říká Peskov, když čteme to, co říká Putin nebo Medveděv, no tak to je scénář, který míří na Evropskou unii a na Severoatlantickou alianci, který míří na nás. Poraďte mi, v jaké jiné závažné situaci by už Evropa měla si sednout ke stolu a přemýšlet, jestli ty smlouvy, jak byly odhlasovány za velmi složitých okolností, které připomínáte, jestli náhodou není čas je také vlastně promyslet do této doby, abychom se ubránili nepříteli. A já jsem přesvědčen o tom, že situace je tak mimořádná, že bychom si měli skutečně definovat, kdo je náš nepřítel, kdo je náš protivník a jak se mu bránit, protože když budeme pořád sedět za stolem a hlídat, jestli náhodou 10 nebo 20 let starý text pamatuje na naši dnešní situaci, tak si nevšimneme, že na nás lítají rakety a tady se musíme bránit.